Tady je Pavel Maurer s podcastem Nejeste blbě. Já se zabývám už čtvrtstoletí vším kolem dobrého jídla a pití. Mým tématem je i plýtvání vodou a potravinami, kvalita farmářských a biosurovin a také celý náš životní styl, protože já si myslím, že šťastné a správné přijímání a taky pohodové vylučování zásadně ovlivňují všechno kolem nás a samozřejmě nás samotné. Milí gastronauti, já vás vítám u svého podcastu Nejeste blbě a dneska přišel do studia Petr Štěpánek, kterého vítám. Ahoj. A je to pro mě hrozně hezká chvilka, protože mám vlastně tu čest Petra znát už delší dobu. Dokonce jsem byl na jeho svatbě se Zlatou. Ano. A můžu mu tykat, což je taky prýma. No, to je vůbec to nejlepší. A vlastně jenom jako mě připadalo, že bych měl představit jenom miniaturně Petra, kterýho většinou každý v naší zemi zná, ale taky jsou lidi, kteří nekoukají na televizi ani na filmy, anebo jsou třeba mladší generace, který třeba tě znají jenom z pohádek jako, a nekoukají třeba na seriály. Tak já jsem přemýšlel, jak tě představit a přemýšlel jsem o tom protože vlastně vy jste měli všichni Štěpánkovi obrovsky slavného otce Zdeňka Štěpánka, který byl když si člověk dívá na internet, tak to vlastně byla jedna z nejvýraznějších hereckých osobností 20. století a ovlivňoval hrozně moc nejenom jako filmový průmysl jako herec, ale taky jako byl scénárista, dramaturg a tak dále. A ono se často stává, že když někdo má hrozně moc slavný rodiče, tak vlastně potom je v tom stínu těch rodičů a někdy je to, tak se mu říká, povolání syn nebo povolání dcera. A vám se vlastně všem podařilo, jak Petrovi Štěpánkovi, tak Janě Štěpánkové, tak Martinovi Štěpánkovi, ale vlastně i Kristýně, že jo, vaší další sourozence z té velké rodiny, že jste vlastně všichni taky hvězdy, jako že vy jste vlastně nezůstali v tom stínu svýmu tátovi, vy jste se stali opravdu superstar všichni. No, je to krásná otázka a je to otázka taková, že vlastně my jako děti jsme měli nad sebou strašně velký Damoklův meč. Jako udělat na začátku chybu. Konec. Znamená to prostě... Ztráta sebevědomí i všeho. Že? No, že prostě děláš ostudu svý rodině, tomu jménu. A když se ti něco povedlo, tak oni si všichni v duchu říkali, to se jim to dělá, když mají za sebou takovouhle rodinu. Omyl. Opak je pravdou, protože na tom jevišti samotným ti nepomůže žádný jméno. Můžeš se jmenovat Pán Bůh, můžeš se jmenovat jakkoliv, ale prostě tam to, buď to je, anebo to není. A to, že jsme byli úspěšní, nebo že já jsem zůstal bohužel už jenom s Kristýnou sám, tak je to něco, co třeba mladí lidi ani dneska nepoznají. To, že tě to pořád žene dopředu, že neumíš zastavit. Protože to je to taková jako úcta před tím jménem. A to, co dokázal teda táta, to si myslím, to nejde ani napodobit a já si jeho herectví vážím do dneška, protože jak některý herectví jako stárne, tak jeho ku podivu ne. To je fakt, no. To je pro mě obrovská devize. Já jsem nechtěl s tím představováním, aby to bylo dlouhý, ale přece jenom, protože je to velice zajímavý, si myslím, i pro generaci, která vlastně to nezažila, tak já si jenom pamatuju, že jsme jednou říkali při nějaký historce, že třeba když jste bydleli v tom vašem domě na Malý Staně, tak najednou, když jsi byl malej a zaklepal někdo na dveře a stála tam Adina Mandlová, jako jo, což prostě pro mě to je neuvěřitelný do dneška, protože dovedeš si představit, že v 15 nebo 16 letech otevřeš dveře a tam vstoupí něco nádherný. Ta ženská byla tak chutná, prostě já tam začal koktat samozřejmě, ale ona samozřejmě to vzala jako s humorem, šla dál. Je to prostě pro mě setkání s těmi velikány, jako české kultury, ale nejenom české kultury, to byli lékaři, vědci, všecko dohromady.
Víš, tam člověk poznal jednu jedinou věc a ta je pro mě podstatná, pro můj celý život. Čím větší člověk, tím skromnější. To je super. No, hele, tak já mám vždycky na začátku úplně stejnou otázku na každého, kdo přijde do toho podcastu. Bude. Co jsi dneska jedl? Já jsem to vzal dneska žaves, jak se říká, protože já jdu ještě na zubní hygienu, takže radši nejím dneska skoro nic. Takže to kafe a vodu. Ale neboj se, já to doženu. Jen když opustím tam tu místnost, tak si něco dobrýho dám. Dobře. Já jsem vlastně, my to točíme teďko vlastně v předvánočním čase a to je doba pohádek, že jo? A já jsem shodou okolností svý vnučce pouštěl pohádky, takhle jsem hledal na internetu a naskočila mi tam Zlatovláska, kterou já sám jsem viděl asi naposled před 40 lety nebo 30. Ono to je z roku 73, jsem se díval natočený. No ale natočený je to 72, takže jo. Příští rok 50 let. Kde ty vlastně hraješ, když už jsme v tom gastronomickém podcastu, tam hraješ kuchaře Jiříka, že jo, který ochutnal toho hada mluvícího. Ano. Ochutnal jsi ho tam opravdu? Samozřejmě ochutnal. Já do dneška všemu rozumím. Je to nádherný. Doopravdy slyšet, jak si třeba mouchy povídají mezi sebou, je to nádherný. Ale já to neprozradím. Já jsem jim slíbil, že to nebudu říkat nahlas. To je mimochodem teda, myslím, pohádka, která se hraje snad každý Vánoce. To je v takovém tom zlatém fondu mezi těma mrazíkama a pyšnejma princeznama. Ano, ale nikdo z nás netušil, že se z toho stane takhle kultovní pohádka. My jsme to točili jako normální běžnou pohádku. Je pravda, že Angelo Michailov, který napsal k tomu muziku, ji napsal geniálně. A ty vlastně zpíváš tam taky? Ano, já tam zpívám asi 7 písniček. A já si pořád vybavuju tu situaci, kdy jsem přišel do studia Suprafonu. Tam seděl u pianina Angelo, měl půl litr piva nahoře na tom pianinu, zahrál mi tu jednu písničku a my šli rovnou do studia. No, tak to nebylo žádný dlouhý. Ne, tam nebylo nějak jako, že bychom korepetovali, že bys... Naspívalo se to a ono se to povedlo. No. Když jsme u toho filmování, možná, že je to taky zajímavá věc, která vzdáleně souvisí s tou gastronomií. Vždycky, když jako lidi třeba jedou někde po republice nebo v Praze nebo ve nějakém městě a jedou tam ty filmaře, tak tam vždycky jsou ty tisíce lidí, kteří stojí kolem, ty nezbytně nutná ta stafáž toho filmového štábu, že? A pak tam je ten cateringový vůz. Jako, mě by to zajímalo, ono totiž to ty lidi hrozně zajímá, co vlastně tam jedí ty slavní herci. Jaký máš s těma cateringama zkušenosti? No teď už je to lepší, protože když budu vzpomínat třeba na tu Zlatovlásku nebo tu dobu, to nebyl žádný catering. Svačina sebou? Ne, byla půl hodiny pauza. Oni tě odvezli do nějaký místní hospody, kde si většinou člověk dával párek. Jako rychlovku nějak? Jako rychlovku. Já jsem tomu říkal herecký biftek, protože kolik já snědl párků, to si nikdo nedovede představit. Kdežto dneska už to je doopravdy, jako se to zvedlo. Jako ten catering je nutný, protože jinak by se ti všichni rozeběhli, takže ono to je a ku podivu i někdy se jim povede výborný jídlo. Já jsem dokonce slyšel jednou, když jsme jako točili trochu reklamy, že některý ty cateringy jsou natolik populární, že vlastně ty štáby filmový si vyžadují, aby pro ně vařil zrovna ten Franta nebo Karel. Že no jako když to byla ta reklama, tak to je hodně drahý, tak tam byl drahý catering. Jako lobstři a krevety, myslíš? Ano, tak to bych bral. No, ještě když jsme u toho jídla, vlastně já jsem... Jak jsem si teď ještě trochu hledal o tobě ty životopisní data, tak ty jsi měl vlastně 3 manželky, že jo? Ano. A jak vařili? Jestli se na to dá vzpomínat teda vůbec. Dá se vzpomínat, ta první, ta nevařila vůbec. To byla Regina. Ano, to byla Regina. Vlasta ta vařila skvěle a doopravdy skvěle. A Zlatka, ta všude říká, že nevaří, ale já vám prozradím.
vaří. A vaří dobře. A on hlavně má chuťový pohár, výborný. Takže ona, víš, jako když už k tomu přijde, tak je to, ale moc se do toho nechce. Tak to je moje žena to samý. Že jako nemá tam to srdce v tom, jako že se nechce do toho, a když potom už musí uvařit, tak to je... Tak uvaří. Tak to je ale já ti zase musím trošku namazat, jako, co ty si dokázal ohledně teda gastronomie, protože já si myslím, lidi, uvědomte si, že Pavel rozjel vlastně tu gastronomii v tom nejlepším slova smyslu a dnešní gastronomie, to znamená restaurace, se zvedly o víc jak 300%. Jo, šlo to nahoru samozřejmě. Ale to je díky tobě, protože ty jsi já tam... Já jsem jeden z těch... Ale ty jsi s tím začal. To je pravda, že? My jsme vlastně udělali první food festival vůbec v naší zemi v roce 2007, že jo, na Kampě, od té doby to letělo. No. Trošku mě mrzí, že teď zrovna kolem těch Vánoc, víš, my jsme dávali ty dárky, jakože... Ty degustace. Ano, degustace. Dostal jsem za poslední měsíc asi 100 dopisů, jestli budeme dělat food festival, tak já jsem říkal, jestli jako se mám připojit k těm vánočním trhům, taky jako něco chystat půl roku a potom já vím, konec. Takže je to nebezpečná, pro nás je to nebezpečná, téměř smrtící hra, takže jako čekáme, až se zlepší stavy a snažíme se pomáhat spíš jako v oblasti PR, jako těm restauracím a tak dále. No, když jsme ještě zase, já mám psa, musím říct jako posluchačům, je to výmarský ohář a shodou okolností toho psa mám teda taky trochu díky Petrovi, který mě doporučil chovatele někde na Šumavě. Ano. A říkám to proto, ne kvůli tomu, že bych chtěl vyprávět o svým psovi, ale kromě toho, že mi ho doporučil, tak když potom poprvé si za náma přišel na návštěvu, tak si mu přinesl kopejtko. Jako, což nikdy nikdo jako dárek mě ještě psovi nepřinesl. Takže si říkal, sakra, ten Petr je sakra zkušenej. Začali jsme se bavit o tom, že ty jsi taky myslivec. Ano. Tak něco nám řekni, já o myslivcích toho vím hrozně málo. No, jak to chodí? Víš, ten vztah k myslivosti jednak musí v tobě být, to znamená, to je na prvním místě příroda. A k tomu patří i ta zvěř. A pak to je třeba i dědictví po tátovi. Táta byl myslivec, nimrod, ale nestřílel z kulovnice, měl jenom brokovnici. A moje máma mi povídala, že když měl 20 patron, tak přinesl 19 kousků. Což jako v té době, kdy táta střílel, tak bylo hodně zvěře. Dneska ta drobná, to je veliký handicap, protože zmizela skoro z těch polí. Jak se rozvoraly ty meze, tak oni už přestali. Ale i chemie, všecko dohromady. Jo, jako, a já si myslím, já teda teď už toho tolik nenastřílím, nebo lépe řečeno, málo se dostanu do toho lesa, ale já všem říkám, zkuste jednou jít do lesa a snažte se, aby o vás nikdo nevěděl. Hrajte si na indiány nebo na cokoliv a vnímejte tu přírodu. A ta nádherně nabíjí. Já neobjímám stromy jako někteří politici v této zemi, ale prostě mně stačí se projít. A ta myslivost samozřejmě je nádherná. A další věc je gastronomie. To tvoje parketa. Bohužel většinou v těch rodinách se dělá třeba zajíc jenom prostě na smetaně, ale jaký lukulský hody s tím jdou dělat, to je až nevídaný. A to uměla třeba skvěle moje máma a uměla to Vlasta. Víš? A to je najednou, řekneš, já mám zajíce, ale já to nemám rád. To neumějí. Neumějí, nebo oni nic jiného nedělají. A když máš každý rok furt zajíce, jo, jako, a na stejný brdo, to není ono. No mimochodem zajíce v nějaký restauraci dostat, to je velký zázrak. Jakože, teď shodou okolností jsem mluvil s jedním kolegou z Pardubic, který říkal, že přijel do Prahy a viděl někde, že prodávají zajíce za 900 korun. Říkal si, ježiš, já bych mohl vozit do Prahy zajíců. Ne, no to prostě dneska je to vzácnost. Tak já si přemýšlím, já to mám takový letem světem. Já jsem říkal, že to nebudu dělat úplně synchronně. Ty jsi se vrátil před pár dnama z Kostariky. Ano.
A já úplně shodou náhod jsem si četl National Geographicu před měsícem, kde je velký článek o té Kostarice, já o ní nevím nic, já tam tu oblast neznám a tam píšou vlastně o nějakým poloostrovu Osa nebo něco takového, jak se to jmenuje, a že to je úplně ráj zvířat, že tam je taková koncentrace přírody a všeho možného. Tam jste byli taky? Tam jsme nebyli shodou okolností, ale celá Kostarika je taková země. To je věčně zelená země, tam je pořád léto. Je to teda deštný prales, takže tam hodně často prší, takže je tam vysoká vlhkost, ale tolik zvěře, nebo zvířat, ne zvěře, kolik jsme viděli, to je nevídaný. A co tam jedí tak nejvíc? No my jsme jedli pořád prostě fruty di mare, nebo prostě ryby. Jasně. Prostě to, co tady nemáš, čerství, tak tam je, prostě ty ještě máš pocit, že to před půl hodinou bylo v moři. Je to, lidi jsou usměvaví, jsou milí a představte Mají si... roušky? Jenom když vejdeš do nějakého hotelu. Ano, tak jo, to jo. Ale to nejpodstatnější pro mě, to si představ, oni zrušili armádu. A 1. prosince, kde jsme tam byli, slavějí svátek, že nemají armádu. Co kdyby jsme zrušili my armádu? Úplně všichni pro jistotu radši, kdyby to zrušilo. Jako, ne, já myslím, je nás 10 milionů. Musíme mít my armádu? No na to by nebylo rádo asi. Ne, ty peníze bychom jim třeba dávali. A je dobré si představit v Dejvicích těch domů, které by byly volný. No tam jo, teda. No tak ty tam vlastně někde tam kolem v těch oblastech se... Ale jako mě to tak fascinovalo, že ji nepotřebujou, protože je stejně zbytečná. Já jenom teď jsem si vzpomněl, my jsme na fakultě měli prostě jeden den v týdnu, jsme měli vojenskou přípravu. Že? A my, co s náma, tak jsme byli lapiduši. A pak jsme jeli na cvičení závěrečný, blízko Mariánek, a tam byl prvosledový pluk. No to byl ten západočeský okruh ano, vojenský. No. Tam jsme hlídali ty kapitalisty. Ano. A přišel politruk a řekl nám v takový tý učebně, že ten pluk má životnost 3 minuty. Takže my jsme začali rozebírat ty 3 minuty, jestli má vůbec smysl odjíždět. No jasně, no. A to je ten náš problém. Jsme malá zemička. No. Jsme malá zemička, že jo. Sice vždycky všechny ty armády se přes nás přehnaly, protože buď to utíkali na východ, nebo zdrhali z východu na západ. Proto máme taky nejkrásnější holky na světě. Je to hezky namixovaný. Je to prostě česká holka, slovenská holka, to jsou prostě nádherný holky. A to si uvědomíš, když vyjedeš třeba do Kostariky. No, já vždycky vlastně vím, že ty to děláš taky, že jako ze Zlatou, že vy máte rádi jídlo dobrý a dobrý víno a tak dále, tak vlastně vždycky kamkoliv přijedu, tak vždycky chci navštívit jako třeba nějakou restauraci, která je hodně doporučená, jakože nemusí to mít hvězdu od Michelina zrovna, ale když to má prostě ty rekomendace podle nějakých vyhledavačů, ono jich je dneska hrozně moc na trhu, ať už jsou to na internetu, nebo knížky, nebo průvodci. A potom taky chci navštívit to, kam chodí ty lokálové. Jako jo. Ne, ano, přesně. Jako Hilton je furt stejný. Přesně tak. No. Jo? Ale když hledáš ten kolorit, co pijou, co jedí, jak se baví. Jo, to je to nejkrásnější. No tam musíš dostat ten tip, ale od někoho, že jo? Já vím, no tak... A nebo náhodně na to narazíš. Ano, nesmíš chodit po hlavních třídách, jasně. Ale musíš vždycky někam zapadnout bokem a koukat se, kde je hrozen lidí. Jasně. Je to trošku jako když jedeš autem a vidíš zájezdný hostince nebo prostě nějaký zastávky, ale kde je hodně aut, znamená, že tam dobře vaří. Přesně tak. A to je třeba v Itálii je nádherná věc, což se mi strašně líbilo, že když si dáš espresso a sedneš si v tom bistru, tak stojí 3 eura. Když si ho dáš na stojáka, jenom euro. Zabíráš místo. A když půjdete někde v Itálii večer a uvidíte hrozen mladých lidí a řeknete si,
co tam stojí jenom tak? Ne, to je to, že tam máš prostě obrovský slevy. Jasně. A ten kolorit, to já hledám všude. Protože doopravdy někdy je to trošku hrůza, ale stojí to za to. No to cestování je nádherný, no. Já bych ještě z toho cestování tak jako skočil zpátky, protože vím, že ty jsi strávil vlastně velký kus života na Malé Straně, kde vlastně si mi jednou říkal, že jste měli ten dům, když jsi šel k telefonu, tak když zvonil telefon, že než tam došel přes ten dům, tak už jako přestal zvonit. No, protože to byl strašně veliký. To byl dům ze 16. století, ale takhle. Táta si splnil sen. Celý život chtěl bydlet na Malé Straně a tehdy vlastně nikdo nechtěl bydlet v baráčku na Malé Straně. Jo, že chtěl... To byla doba u makartů, paneláků, lidi chtěli bydlet moderně. Kdežto táta se chtěl žít v takovém tom vonavém domě, který má genius loci. Tak tam za rohem byl Trnka, Verik, že jo? Tam byli všichni, že jo. A dokonce u nás v tom baráku dokonce strašilo. Doopravdy, já můžu říct, že jsem to zažil a bylo to nádherný pro mě. Tak to byl dům i s duchama, jako... Tam bylo všecko. Já tvrdím, že když je někdo negativní vůči duchům, tak ty se dovedou mstít. Ale když je uvítáte, jste pozitivní, tak jsou to kamarádi. Já třeba, jenom pro příklad, ležel jsem v posteli a najednou jsem slyšel, jak někdo nade mnou chodí. A tam nebylo nic. Ale fakt, těžký chlapský krok. Tak jsem jenom koukal, vstál jsem dokonce, já jsem se netřás, nic. Dlouho chodil a pak odešel. Pak jsem jednou chtěl přidělávat poličku. Takže jsem si vzal majzlík a udělal jsem dírku do zdi a najednou ten majzlík zmizel. Tak jsem vzal koště. To koště jsem tam zasunul celý. A přesto vedle byl dům. Takže to koště, kolik může mít? 1,72 m, 2 metry, já nevím. To tam nebyl konec. Takže jsme se dostali od té gastronomie. Ne, ale tak jako oni na mě koukali, co papám, neboj. Ne. A byla to nádhera. A byl to prostě pro mě Malá Strana, to byla nerudovská Malá Strana. Takže já lezl třeba nahoře na střechu a chtěl jsem si zažít večerní šplechty. Víš, jakože tam budu. Vlastně. Pak celá ta skvadra, která tam bydlela, to byly milý figurky. Tam byla třeba naproti nám bydlela paní, já nevím, kolik jí mohlo být, takový věchýtek. A tak, když chtěla jít nakupovat, tak vzala ošatku, do ní dala hladkou mouku, tam si otiskla obličej a byla nalíčena a šla do Mostecké ulice. Takovýhle figurky. Jako doopravdy. Dneska je to trošku smutek. Dneska, Malá Strana je krásná, jako budovama, ale tam nikdo nebydlí. My jsme se po 50 letech jsme to prostě prodali a odešel jsem. A jsem šťastný, protože jsem v Dejvicích, tam se zase mluví česky, protože na Malé Straně už ne. Tam dokonce já mám na rohu železářství. Víš, co to je? No, okamžitě kdykoliv, každý řebíček má. Jako přijdeš a stojíš tam a přijde k tobě pán a říká, co potřebujete. To není Bauhaus. Tam bloudíš, koupíš úplný kraviny. To jak tam vždycky jsou ty žebříky venku vysazené. No, tam, ano. A já tam chodím strašně rád, protože vždycky něco koupím. No to já taky, tam miluju taky. Ne? Prosím tě, já mám tam ještě pár takových otázek, nebudu říkat úplně všechny, ale napadlo mě, já mám totiž ještě takovou věc, kterou jsem si přichystal na každého svého hosta.
A než se k ní dostanu, tak jenom abych připravil na to tebe i posluchače. Existuje takový francouzský slavný romanopisec a spisovatel Marcel Proust, který možná si někdo pamatuje, že se proslavil románem asi 8dílným Hledání ztraceného času. A on vlastně jednou, když se snažil definovat svýho hrdinu románového, tak sepsal 35 otázek, kterýma jako prostě je přesně schopen popsat toho člověka, aby jsme si ho dokázali představit. Jo. Já ti nebudu dávat 35 otázek, neboj se. Máme čas, jo. Ale já jsem si z toho po dlouhým debatách a konzultacích a tak dále, protože je to taková zvláštní věc, která je poměrně slavná po celém světě, v literárním světě, teda koho zajímá literatura, těch 35 otázek, tak já jsem z toho vybral 5, který ti na konci jako našeho rozhovoru položím. Tak to jenom, aby se na to duševně připravil. Jsou takový zvláštní. Jo, už se těším. Ale ty jsi mě přivedl na krásnou vzpomínku na Bohouška Záhorskýho, který, musím trošku jako odskočit, svýho času v Národním divadle prostě došel příkaz, že všichni národní umělci musí do důchodu. Někteří to nesli velmi těžce, jako třeba pan Heger, který prostě zemřel díky tomu, a Bohoušek Záhorský dostal mrtvičku. Protože celý život se jich to hrozně moc. Jako. Strašně moc. Protože celý život děláš tohleto povolání a pak ti někdo řekne a dost a jdi do hajzlu. S prominutím, omlouvám se za to slovo, ale bylo to tak. A já jsem se rozhodl, že ho navštívím v Kamenném Přívoze, kde měli chatu, což bylo v takový prudký stráni a teď první, co jsem tam viděl, bylo lano, víš, aby se mohl držet. A teď jsem si sedl před toho Bohouška, jako teď sedím před tebou, a o čem si s ním máš povídat? Tak jsem si říkal, no, o sportu toho nezajímá, o divadle už vůbec ne, no to by ho bolelo. Nechceš dráždit. No, tak jsem začal o jídle. A ten Bohušek, který byl úplně vyhaslej, šedivej starý pán, mi říká, znáš Kohouta na víně? Jsem říkal, no neznám, jak by ho mohl znát. On šahl do knihovny a vytáhl, a teď se dostávám k té Francii, Pomiána, což je nejslavnější vlastně kuchařská kniha, a začal číst. A začal číst tak jako, víš, tím jako utahaným hlasem, ale najednou do něj dostal drive. Najednou zrůžověl. Najednou to prožíval tak, jako kdyby to vařil. Takže já končil tak, že jsem slinil jak Pavlovův pes a Bohušek byl šťastný a v pohodě. Jak ho to dostalo z toho problému, vidíš, takže... No ty témata jsou, to je vždycky s tím jídlem je to dobrý, no. Je. Já jsem ještě u toho jídla, teda ještě než se dostaneme k tomu Proustovi, tak já mám takovou věc, která určitě zajímá každýho, koho baví jak divadlo, tak film, televize a tak dále. Jak je to s tím, když člověk třeba má premiéru v divadle, což samozřejmě je trošku... asi každý, kdo trochu herectví tuší, co to je, nebo to, tak to je vždycky větší stres, než jste v televizi nebo ve filmu, kde se to dá smazat, když to člověk zvorá, že? Ale na tom divadle to smazat tam nedá. Ti nepomůže. A jako mě jenom zajímá, jako jak je to tam s tím jídlem nebo s tím pitím předtím. Jestli jsou ty lidi opravdu takový, jako co se vlastně má, co děláš ty? Když opravdu seš nervózní z premiéry na divadle, jíš předtím, nebo jíš málo, nebo piješ něco? To je moc hezká otázka. Ne, no. Já i při normálních reprizách si celý den nedám ani deci. Takže alkohol zero? Ten je, prostě ten vůbec nepadá v úvahu, ale ani pivo, nic. A ohledně jídla dáš si kolem poledního něco lehkého, ale v žádném případě ne. Před představením. Protože ten mozek najednou začne fungovat trošku v tom žaludku. A takže tohle nalačno spíš jako. Spíš nalačno. A je to asi možná trochu všeobecný, než většina. No, z 99% samozřejmě to je takhle, protože to si nemůžeš dovolit. A když je ta premiéra
tak je to zvláštní, ale čím je člověk starší, tak vlastně na jednu stranu si klidnější a na druhou stranu nervóznější. Protože ta zodpovědnost je o něco vyšší než v těch 20 letech. V těch 20 letech... Trošku lehkomyslnosti víc, malinko. No, malinko, jo, ale je to prostě trošku jiný. Že ta zodpovědnost narůstá vlastně s věkem. Protože jako je to zajímavý, že člověk jak stárne, tak já si pamatuju, když jsem byl mladý a chtěl jsem něco říct, jako takhle ve společnosti herců, tak všichni dělali takový prostě mlč mladý a teď všichni, když začnou mluvit, zmlknou. To se člověk lekne trošku. To se lekneš. Rozumíš, najednou. Ta zodpovědnost, abych to řekl správně. No. A teď já si samozřejmě pamatuju ty řeči těch starších kolegů, to za nás to bejvávalo. Já to mám kolikrát na jazyku, ale říkám si, hele, nebuď stejný jako oni, radši mlč, protože každá generace se na to dívá stejně, jasně. Jako to za nás to bejvávalo. Je pravda, že my jsme měli, teď mluvím za moji generaci, my měli obrovitý štěstí, protože to jako dělat toto povolání, teď ještě s tímto jménem, abych se vrátil k tomu začátku, tak to musíš mít strašnou kliku. Protože ten talent, ten je samozřejmě na prvním místě, ale můžeš být sebevíc talentovanější, když o tobě nikdo neví. Máš smůlu. To mě jsi mi připomněl, že Barbra Streisandová, když byla na vrcholu své kariéry, že jo, když už nejenom, že dělala filmy a desky taky točila, hudební a tak dále, tak oni se jí ptali v nějakém rozhovoru jako vlastně na ten talent. A ona říkala, talent, to je dřít jako kůň. A pořád. Je to nepřetržitý. A je to prostě před tebou se stavějí různé překážky a já tomu říkám, to je hezká otázka vlastně, která mě napadá, když začínám tu práci, tak mám pocit, že stojím pod Mount Everestem a vůbec netuším, kam vylezu. A i když vylezeš na vrchol, tak víš, že pořád ještě něco by tam šlo udělat líp. A to mě na tom strašně baví, protože... Jak člověk začne být moc spokojený sám se sebou, ano, tak je to konec. Proto já třeba nebilancuju. Jako kouknout se dozadu, bylo by to možná velice zajímavý, protože jako já těch vzpomínek mám strašné množství, ale já koukám radši dopředu. To je super. Jdeme na Prousta. Tak pojď. Tak. Nemusí to být dlouhý odpovědi, můžou být, ale může si vybrat. Ale může být, jak chceš. 5 otázek. 5. Tím končíme. Čeho se nejvíc bojíš? To je moc složitá otázka. Já jdu takhle rovnou do těžké. Ne, to je správný, ale čeho se nejvíc bojím? Já se nebojím. Tak. Dobrý. Za druhý. Jaká je tvá největší marnotratnost? Já jsem takovej... Já mám strašně rád blbosti. Víš, když vidím třeba nějakou reklamu na nějakou úplnou kravinu, kterou použiješ jednou v životě, to je ta moje marnivost. Jako, já dovedu ušetřit. Takže koupíš hovadinku klidně. Ano, jako. To mě říká Zlatka. Ta říká, proč jsi to objednával? To je moje marnivost. A co s tím děláš potom? No, použiju to jednou. Ne, zkusím to a zjistím, že to je blbost. Otázka číslo 3 od pana Prousta. Při jakých příležitostech lžeš nebo v závorce nemluvíš pravdu? Když by to moc ublížilo někomu. To dělám záměrně. A vím, o čem. Taková ta dobrotivá, nebo jak se říká, milosrdná lež? Nebo... Víš, když je někdo hodně třeba nemocnej a má toho málo před sebou, tak lžu, až mě... Aby byla naděje. Ano, to je prostě, tu naději nesmí člověk ztratit. 4. otázka. Kdy a kde jsi nejšťastnější? Když jsem mezi svýma nejbližšíma lidma. To mně stačí. A poslední smrtící otázka. Kdybys měl zemřít a vrátit se zpět jako člověk nebo jako věc,
Co by to bylo? Já bych radši člověk. A ten ty, jako jo, nebo? Ne. Jestli třeba bys mohl vybrat, že můžeš být nějaký člověk, někdo jiný. Tak tohle na to se nedá odpovědět, protože těch lidí je víc a to já nemůžu teď vybrat. Já, kdybych chtěl být bohatý, vím, čím bych chtěl být. Kdybych chtěl být slavný, vím, čím bych chtěl být. Víš, toho je moc. A říct jako člověk prostě a projít si všecko zase znovu. Všechny ty malé hry. Petře, moc krát děkuju. To je vlastně všechno. Já jsem rád, že jsi našel čas na nás, protože jsi neuvěřitelně vytížený člověk. Já kdykoliv pustím nějaký televizi, rozhlas, jako lidi ti taky podle hlasu. Dneska, když jsme jenom šli tady do studia, tak se za náma otočili 3 lidi a říkali, no my jenom ten hlas jako a tak dále. Ty musíš být tímhletím úplně jako šťastný vlastně, ale někdy to musí být i jako těžký, že ty, když náhodou chceš něco říct, aby tě ostatní neslyšeli, tak nemáš šanci jako s barvou svého hlasu tomu utéct. Jako. No, tak hele, za víc jak 50 let práce to si zvykneš. A už to musíš selektovat. Každopádně děkuju za tvůj čas a no přeju ti jako všem, abys nejedl, nepil ani nežil blbě. Snažím se, Pavle, všecky 3. A myslím, že se mi to daří. A já všem přeju všecko nejlepší a hlavně vydržte ten tlak, který na nás prostě všichni vytvářejí, je zbytečný, říkám já. Děkuju. Taky. Pokud vás moje podcasty zaujaly, budu rád, když je budete sdílet na svých sociálních sítích i pro ostatní zájemce. O mých názorech se můžete také dočíst každých 14 dní ve středu v deníku Metro. A nebo v mých knihách o gastronomii a také mě sledovat na Facebooku, Instagramu či na mém webu vždy pod titulem Maurerův výběr.